to je letmo a ne čubernice, která chátrá už několik let. Do budovy vcházím kotelnou, spíše to, co z ní zbylo. Schodů a jsem v kuchyni. Kuchyňské vybavení zde chybí. Veškerá elektroinstalace v hotelu je v poškozeném stavu anebo je rozkradena. Z kuchyně zamířím do restaurace, kde je malý bar. Dvě sedací soupravy, dřevěný obklad a tam dole zbytky krbu. V levé části restaurace najdeme malý bar. Za barem je pohozený radiátor. Na barovém pultě už je dopito. Pohledem na dřevěný strop. Na točitém schodišti se dostávám do prvního patra a opět dřevěné obklady. Se nachází malá chodbička a dva pokoje. Všude chybí radiátory. Každý pokoj má své sociální zařízení. Pokračuji do druhého pokoje. Zdá se, že to někdo přebývá. Bude zřejmě silný kuřák. Zvedný pohled z prvního patra do restaurace a vracím se na přízem. Zničený elektrorozvaděč není však jediný v budově. Ještě se podíváme na sociální zázemí pro hosty, tedy WC. Nacházím se v druhé části restaurace. Po levé straně můžeme vidět výdejní okýnko.
projdu kuchyní a podívám se do zadní části budovy v přízemí. Procházím úzkou chodbičkou až na samotný konec. Po levé straně míjím několik místností. Opouštím budovu hotelu a mířím před hlavní vchod. Čtyři samostatně stojící chatky jsou už na odpis a do jedné se půjdem podívat. Jsem také našel provozní řád, který datuje rok 2003. Na všech čtyřech chatkách chybí střechy. Vodárna nevypadá tak zle, ale chybí další příslušenství. Celý areál je zarostlý, spíše připomíná džungli.
zarostlé houpačky v trávě už dětem radost nepřinesou. Z čubernice je to vše, přátelé. Tak snad zas někde jinde, na jiném místě. Naschledanou.